This should be interesting. Zapůsobil jste na mého ještě naposledy a budu uspokojen. Naposledy ještě asi tak 20 lodí ne zničit a budeš uspokojen. Budeš ukojený, budou ukojený tvoje vražedný choutky, ty baklažáne. Zakysanka s baklažánou, opravdu. No tak ještě chvilku, ještě mi pojď, pojďte mi tady ještě někdo, no. Poldo, tomu ver, bum. Já se vrátím, kikoti. Tak ještě kousek, no, tady lodičky. Teď tam vinčovala nějaká robotka, přece byste nestřelil dámu, to byla bez tak Betty. Žádná jiná robotka tady na Skriplendu není ani. Slyšel jste mě, vymřete. Rozhodně si souboj se mnou zaslubíte. Jděte do Gamblerova doupěte a jakmile budete chtít, může souboj začít. No konečně, ty jasně musím, cože? Jasně musím ještě teď bitkařit? You gotta be fucking kidding me, prostě. Kvůli jedný stopě dělám všechny tyhle ty srámoviny. Kupec srámu normálně. Tak vy, Poldové, ztraťte se. Děkuji. Tomu ver, že jsem mimo dosah radaru. Kde je ten rezek, že bych si u něj nechal rovnou namontovat nějakou silnější loď? Zkusím to, nebo jo? Zbraní mám docela tuněný, ale tohodle, jo, on je kousek tamhle někde, takže já tam pro něj zaletím. Nechám si možná postavit novou loď, to ještě uvidím. Ježiš, kde zase je ten retár? Tyhle, to zase letím na úplně opačnou stranu. Dude, not cool. Když už máme ty plány na tu žoldáckou loď, jo, tak proč ne? Já ani nevím, jak se ta loď jmenuje, ale tak tady do tý máme 220 životů, co bysme nechtěli. Ach jo, to se zase nechám překvapit, co teď zase dělám za kravinu. Tak pojď, Rara Ralfe, namontuj mi nějaký ten nový kaka Cadillac. To je hrozný hulvát, hrozný baklažán. Tak koukneme se, co teda máme. Blecha to ne. Armageddon hovno. Pardon za to nadávání, ale to opravdu jako... Počkej, co mám teď? Teď mám tady, mám maximálně 5000 nosnost, 299. A jaký má to trup? Trup má 220. A tady to nový, co chci. Trup 80, ale to můžu přidat, že jo? Já si to asi na to bitkování vemu, kolik to může pojmout. 3 rakety, jednu tuhle a dvě tyhle rakety. A tady to, 3, 1, 2 a tady to. No, já nevím. Mám to brát? Kolik to stojí? Takhle se zeptám, kolik stojí ta loď? 2800, no tak to je v pohodě. Korzár. No jo, koupím to, že jo, proč ne, na bitkování do... proč je huny dobrý, že jo? Tak teď tomu úplně maximálně natuním. Dám si tady prostě Armageddon, samozřejmě motory, jak jinak. Tak, tady dám tohle všechno, všude budou ty zbraně. Zrychluje střelbu, zlepšuje přesnost. Já si dám asi, já nevím, rychlejší střelbu. Můžete jenom jedno z toho, no, tak já nevím, co si mám dát. Asi rychlejší střelbu dám. Tak tady tomu ver, všechny tam dej. Úplně všechno tam dej. Rozptyl, snižuje rozptyl explozí, to se hodí. Tak, tady to samozřejmě namontuj, nic k tomu. Tady to. A dáme zlepšit naváděcí systém raket, ať nežeru. Trup, kolik tomu dáme? No, tak trošku míň než starostova, ale... Nebo myslím, že tam to je starostova. Je to sice trošku míň, ale zkusíme jí na to bitkaření. Ani jsem za ní tolik nedal, 7000 šrotů, tak paráda. Paráda. Možná bude aspoň trošku rychlejší, nebo něco takovýho. Je taková nesymetrická, ne? Jak má tady ten jeden pohon vpravo. To je opravdu loď žoldáku, no. Opravdu ze šrotu vytvořená. Dobře, a teď jdeme si zkusit zabitkovat s tím baklažánem. S tou zakysankou s baklažánem. A jo, zdá se mi trošku, no, i když to je možná jenom zdání. To je hrozně hulvácký, jak to má jenom ten jeden motor. To je takhle schválně ten design, jo, dobří lidé, já nemůžu namontovat dva motory. Tam, když namontujete, můžete jenom ovlivnit počet kulometrů třeba na té lodi, ale loď, teda motor se na loď nainstaluje jako jeden a ten tam prostě je, takže tady tento má prostě takhle divně na tom pravým křídle nainstalovaný motor, no. Tak dobře. Ach jo. Není to sice vzhledný, ale je to jako docela rebelský, to ano. Žoldácký je to.
Tak pojď, zaparkuj to. Ten vehikl můj milovaný. No a jsem zvědavý, jak to dopadne bitka s tímhletím bishopem. Jo. Ukradl, jo, to je zase, musím pro super šílenou sázku, musím zase plnit ty podmínky, to půjde někdy offscreen. A možná vám to taky někdy ukážu onscreen, ale nevím, uvidíme. Tak, já to tu, nebo ne, ještě dáme s ním tu bitku, pak to uložím ručně, protože já mám takový pocit, že až dostanu zbytek těch stop, tak už bude zase ta renderovaná ukázka. Gamblere, zasluhuji si souboj s Igorem. Ano, skutečně, Détrite, Igor už na vás čeká. V skutečnosti, Détrite. Jaká jsou pravidla toho, držu, to jsou první, kdo svého soupeře zničí 10krát, jo, vyhrává. Dobře. Pamatujte, že jestli zvítězíte, Igor vám bude muset dát 4. stopu. No. Jdeme na to. Výborně, připravte se. Pojď ty levitující šašku. Lucas Bertone, tohleto opravdu. Ach jo, dude. No tak jsem zvědavý, no jaký bude pan Bishop tady výkonej, co to bude za výkonnýho baklažána. Pánové, tahle super šílená sázka může začít. No tomu ver, že může začít, on se teď bude tady doplňovat životy furt. To je k popukání, co tohleto, to je k popukání, já ho takhle zkusím nabombit, už si někam letíš, jo. Ne, cože, on si doplnil, já mám tu myš nastavenou úplně debilně teď, sakra, to se nejde vůbec otáčet s tímhletím. Ooo, to jsem ti naložil, co ty baklažáne, kde pak jsi? Ty jsou hrozný tyhle, ty si s nima bitkujete, až potom s nima budeme bitkovat v nějakým tom jejich chrámu, to bude teprve jako maso, tam na mě bude třeba 10 na jednou, jo, a to už nějak nedávám. Tak potřebuji něco rychlejšího, takže takhle pěkně, bum bum bum. Teď mu ani nedávám šance, aby si doplnil zdraví, ne? Ho, pozor, pane gurmán, pojď mi, pane gurmán. To je něco, já tu předvádím úplně kaskadérský číslička. To vždycky ocení pěkně, Bob. Nevadí, dobří lidé, já si teď ještě ho 5krát zabitku, zrychlím vám to a pak se uvidíme. Vám prodám další život. Ty jsi takový joker, že jo? Výborně. Nyní vám musí Igor. A doufám, že už je ta stopa poslední. Opravdu vřele doufám, že už je ta stopa poslední. Já už to mám plný brejle. Čtvrtou stopu. Dobrá, tady máte. Jste dobrý soupeř. Jak udělal takovej ten magnifik, ne takovej ten italský gesto. Zavolejte mi. Tak. Teď to uložím, ještě než mu zavolám, tak to uložím a teď to budu ukládat často, protože zanedlouho bude opravdu nějaká ta, já vím, že to opakuju, ale musím si to opakovat už jenom pro sebe, že jo. Tak, uložím to 351, 321, tak tady na to, to je úplně tak. O, promiň, já využiju tady tvůj phone, ano? Dobrý den, už dlouho jsme si nepopovídali. Máte pravdu, mají mě na očích, takže musím být opatrný. Analyzoval jsem stopy, které jste posbíral a přesně jak jsem si myslel, děje se něco divného. Ta bytost, které říkáte viskózní, všechny děsí, to je skutečně tak odporná? O to nejde. Stopy, které jste posbíral, jsou vzorky organických látek a tělesných tekutin, které údajně patří oné viskózní bytosti. Já jsem však provedl důkladnou analýzu, jsou falešné. A je to prank, brácho. Falešné? To nechápu. Tak kdo zabil arcibiskupa a proč to chtějí hodit na tu viskózu? To nevím, ale ať už to byl kdokoliv, jdou i po těch stopách. Měl byste si dávat pozor, neboť jsem si jistý, že nás sledují. Není pochyb, že arcibiskup nebyl zabit onou viskózní bytostí. Myslím, že byste si měl dát pozor na šéfa policie. Mám pocit, že by v tom mohl být nějak zapleten. Právě vešel do Gamblerova doupěte. Běžte si s ním promluvit. OK, trošku si s ním pokecám, s panem šéfem policie. To je úplně náhoda, ne? Zrovna vyšel, úplně jako na schvál vyšel do Gamblerova doupěte. Tak si pojď pokecat, baklažáne. Dobrý den, šéfe, nepotřebujete něco? Ale ano. Chtěl bych, abyste se zúčastnil super šílené sázky proti bankéřům. Jakmile skončíme, vystoupíte z lodě, nafotíte jisté plány a vrátíte se do boje. Dobře vám za ně zaplatím. Jaké plány?
Plány na oficiální loď a motory bankéřů. Mám několik zákazníků, kteří za tu technologii zaplatí velké peníze. Slyšel jsem, že ty motory jsou z neobvyklých materiálů. Jak tu tančí, ne, ty bankéři. Až budete připravený, řekněte to šílenému gamblerovi a souboj začne. Ježíš, já ho třísknu, já než se dostanu ke konci toho těch stop a tak dále, než se dostanu k té renderované ukázce, tak tu dřív porodím. Gamblere, nastupuji do souboje s bankéři. Správně, Detrite, už na tebe čekají. Co to jako je správně, Detrite? Jaká jsou pravidla tohoto souboje? První tým s 20 zabitími vyhrává. Tomu ver. Jdeme na to. Dobře, připravte se. Tomu ver, že to přijímám, ale... To bude ještě jak na 20 let, než bude zabití šéfa policie. Jo, počkej, já mám vlastně tady svoji raketku. Ano. Tak, pojď. Pánové, tahle super šílená záska může začít. No a teď se musíme bitkovat navzájem, no takže já musím bitkovat ty červený. Kde jsou? Tady, pojď mi, hop. To je tady ten taky, to je taky bankéř, takže toho taky můžu zase. Vole, to je docela jednoduchý, to jsem nečekal, že takhle rychle bude vymírat. Pojď. No pojď, tomu ver. Tak. Já už mám 3, už jsem zabil 3, ne? Tady ten do mě jednou střelí, ne? A už nemůže. Aaaa, jak si prostě ukrkne. Ty máš dobrý... Nebude mi vadit, když přijdeš do protiútoku, jelikož ten protiútok nezvládáš, tak je mi to úplně jedno, že přijdeš do protiútoku. Vymři, ty další, ne? Jak na mě ještě jdou. Tyhle, já jsem opravdu, co jsem si dal za obtížnost normální nebo tu snadnou, já jsem si dal asi snadnou, že jo, proto je to jako úplně extravagantně jednoduchý. Já už jsem zabil asi 8 lidí, ne? Máte ještě dost daleko k tomu být připraven zaútočit na bankéře, Detrite. Jak zaútočit na bankéře, když je to super šílená sázka, tady se útočí všichni po všech, tak jako, já neútočím na vás. Tak tu, ale teď mi docela ubrali tou antihmotovou zbraní, docela hodně nemálo, pane, teď si tu doplním, cože, jsi mi ubral... Jsem skoro na stovku, nemám 210 zdraví a mám tolik ubranýho. Detrites. Sakra, teď jsem mu... zase na mě pustil ten svůj cibulový dech. Vymři. To je kouzlíčko, že jo. Jsou hrozně nerůdní ty bankéři. 17, oni mají teprve první, ne, smrt. Nebo my, jako náš tým. To je úplně směšný, tohle to jsem si mohl klidně dát na normál, tu obtížnost. Fakt nevím, na jakou obtížnost to mám. Tak ještě jeden a tomu ver, že to dáváme. Tyhle teď mi ale naprali. Hotovo. Cože? Kdo mě teď vaří? Souboj skončil, ale vy nemůžete odejít, dokud nezískáte ty fotky, o které jsem vás žádal. Vám je líbí, že jdete v pánech jejich lodě. Zapomeňte na to, že byste se byť přiblížil k našim plánům, Detrite. No, tak zapomeň na to, že teď na mě ani nemůžeš útočit, ty hovne. No, tak pojď no, zkus na mě útočit a cajk. Tak já si to tu jenom s dovolením takhle vyfotím. A ještě druhý plán. A cajk. Ha, a víte, co mi můžete teď? Máte plány, můžete si je nechat namontovat. A co mám ještě dělat? Mám ještě něco jako bitkařit s váma? Ty vole, ten kulomet je ještě lepší, ne, proti ním. Sakra, jsem teď vymřel. Jak další práci? A dobří lidé, právě to spadlo, protože je tam ta ukázka, takže jo. Yeah.
Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.